Takže zdravím všechny, já jsem Ogi, vítám vás u další videa. Tentokrát tu máme již 11. díl z našeho let's play. Blbost. Máme tu tentokrát 12. díl našeho let's play Clash of Clans. Tak, tentokrát jsme teda zase na hlavní village, což je teda opravdu paráda, protože nějaký necelý měsíc z téhle basky nebylo videjko, nebo basky z téhle vesničky prostě. A myslím si, že jste se na to těšili, já jsem se na to teda těšil moc. Dneska si teda dáme speciální etek, pokecáme o novinkách a tak dále. A myslím si, že můžeme jít na to. Tak, prvně jsem tady napsal, ať lidi pozdraví do videjka, tak mrkneme, kdo zdraví. Zdraví teda Peka, Ondras, Domik N a Zubík. Přičem Zubíkovi tady děkuju za Clan Castle, za 6 minerů. Teď jsem vlastně rovnou odhalil i army, tak vás trošku uvedu do děje. Chtěl bych ještě teda rovnou připomenout jednu věc, protože v minulém videjku jsem zavedl takovou novinku, opravdu hodně zajímavou novinku, do Clash of Clans Let's Playu, a to je ta, že vy mi do komentářů napíšete armádu, se kterou mám útočit v příštím videjku. A komentář s tou armádou a ten komentář, který bude mít opravdu nejvíc lajků, tak jeho armáda se půjde. Tentokrát to byl teda Petráček, který měl opravdu velkou výhodu toho, že vlastně natáčí a takhle, takže tam měl v komentářích i nějaký fanoušky. Jeho komentář teda měl 40 lajků a měl opravdu, byl to bezkonkurenční komentář, co se týče lajků, a vyhrál to. Petráčku, příště ti to nebude opravdu fungovat, příště mají přednost fanoušci a ne ty, ne. Jak jsem říkal teda, tak Petráček měl opravdu výhodu, příště už to opravdu bude někdo z vás teda. A půjde se teda jeho etek, takže Petráčkovo složení armády je teda 10 Worldbreakerů, 11 Wizardů, 10 Healerek, 2 Valkyrie hrdinové a 2 Rage, 2 Jumpy a Poisony. Přičemž ještě psal, ať do Clan Castle dám Wizardy, přičemž já jsem omylem hodil request na cokoliv, takže mi přišli Mindři, Zubíkovo Mindři, jsou teda na dvojce, takže Zubíku děkuju moc, vůbec to nevadí. A půjdeme teda ten jeho etek. Tak, pokusíme se najít nějakou normální baseku Town Hall 7, přičemž tato asi ona nebude. Uvidíme, co teda najdu, a já se zatím loučím. Tak, našel jsem tady baseku celkem zajímavého týpka. Já úplně přesně nevím, jak s tohle armádou útočit, přiznám se vám, zkoušel jsem s ní etek a naprosto jsem ho podělal. Nedal jsem ani jednu hvězdu, nechápal jsem vůbec princip, nebo vůbec jsem nechápal, jak s tuhle armádou útočit, až do doby, než jsem si uvědomil, že vlastně tady mám healery, já s nima vůbec neútočím. Takže asi začneme healerama a queenkou, vykosíme si tady to místečko, potom tam hodíme kinga, za to valkyrie, wizardy, Clan Castle, Rage Spell, Jump Spell, a uvidíme, kam až se dostaneme. Takže začneme těma healerkama. Já jich tam nedám moc, nějaký si necháme a uvidíme, co dokážeme zničit. Opravdu nějaký si necháme ještě na healování ty armády, jelikož nemáme heal spely. Myslím si, že tolik healerek bohatě stačí na tu naši queenku. Uvidíme, co tady dokáže zničit. Důležitý je, aby nám to tady nějak vykosila, aby ta armáda nešla úplně někam jinam, než jsme původně chtěli. Vypadá to, že teda půjdeme z téhle strany. Queenka je na tom se životem úplně v pohodě, ještě ke všemu máme abilitku, takže to je úplně bez problému. Jediný, co nám tady tak jakože trošku hrozí, je teda čas. Tak doufám, že se nějak normálně dostaneme z tohohle. Situace, řekněme. Pár z vás mi do komentářů i psalo, jestli bych nechtěl vylepšit Valkyrie, jelikož je mám na jedničce. Opravdu je to ostuda, ale na jednu stranu já s Valkyriema vůbec neútočím, nikdy jsem s nima nějak ani neútočil, a Queenka tady dostane asi abilitku, jak tak koukám, protože tady už na ní bylo opravdu hodně defenzí, a jak vidíte, tak jsme si vykosili opravdu hodně velkou část celý jeho basky, přičemž healeraka neumřela, mám pocit, snad ani jedna. A myslím si, že pomalu přichází čas tady na kinga. Doufám, že... Ty, já vůbec nevím, kde on se chytne. Aby se nechytl úplně někam jinam, než jsme chtěli. Víte co? My si tady ještě pomůžeme trošku. Kinga dáme tady na budovy. Petráček psal, že můžu použít kinga, abych si tady ještě trošku těch stran zbavil. No a myslím si, že tohle to už je čas. Ještě teda není, ještě... Já nemůžu riskovat. Ještě počkáme, až tady king zničí. Tak a myslím si, že tohle to už je ten pravý čas na vypuštění kompletně celý armády, včetně dalších healerek. Zapomněl jsem, že mám ty minery, takže to bude taky dost zajímavý. A healerky se přidali ke queeně, no to si ze mě děláš prdel. To si ze mě děláš prdel, tohle to se stát opravdu nemělo.
mrkneme, máme tady opravdu hodně jumpů, tak jeden z nich aspoň využijeme. Healerky healujou, co to jde? Tady dáme teda rage, celkem asi zbytečný, ale aspoň ty dvě hvězdičky dáme, vypadá to tak teda. Tady nám něco zničí town hall, vůbec nevím, co to je teda. Ale Queenka by měla trošku zrychlit, si myslím. Ne, ty Tesly jsou nebezpečný, ale tyjo, s tou town hallkou to bude dost těsný, ale zničíme to, vypadá to na dvě krásné hvězdičky, přičemž jak říkám, s tady tím útokem opravdu neumím, takže myslím si, že na mě opravdu hodně dobrý. A town hall jde na posledních pět vteřinek dolů a máme nějakých 65%, možná 61%, takže paráda, díky teda Petráčkovi za tip na etek. A jdeme teda dál, ještě mrkneme, jestli někdo nepozdravil, protože klukům by to tady bylo opravdu moc líto. Vypadá to, že ne. A ještě když budeme pokračovat, já teda opravdu tady ty věcičky vůbec, chtěl jsem říct moc často, ale je vlastně vůbec nedělám. Ale můj kámoš, se kterým se znám opravdu hodně dlouho, si teďka zkusil založit svůj klan. Zatímco jsem tam byl na návštěvě, se mu opravdu hodně daří, takže pokud chcete, tak zavítejte do Czech Jokers. Hraju tam klanvory, co jsem tak koukal, tak je nehraju vůbec špatně, celkem dobře se tam i donatuje, někteří teda, no teďka je teda po sezóně, teďka vlastně je nová sezóna. Aspoň teda z části, já teda většinou mám pocit, že na druhém profilu taky nemám vůbec ligu, takže myslím si, že to vůbec nevadí. Takže jak říkám, nezapomeňte se podívat na jejich klan a my teda pokračujeme dál. Tak, potom bych se teda rád podíval na novinky a těch je ne až tak moc, ale za to trvali vlastně je zorganizovat, udělat prostě všechno tohle, to trvalo opravdu hrozně dlouho. Máme tady teda nový zdi, já vám sem teďka přihodím screenshot, jak to vypadalo ještě v minulém let's play, jak jsem pokročil teda trošku nějak tak se zdma. No a teď můžete vidět, jak to vypadá potom řekněme měsíci necelém. Jak vidíte, tak tady nahoře přibylo opravdu hrozně moc osmičkových zdí, přičemž mezi něma jsou připleteny nějaký devítkový, hlavně tady ten prostředek, ten je úplně plný devítkových zdí a je toho opravdu hodně a stalo to opravdu několik milionů. Když se podíváme, tady jenom rozebereme bejsku, abych zjistil, kolik toho zbývá, tak tady máme už 121 osmičkových zdí, což jenom upgrade na tu osmičkovou zeď vyšel na 60,5 milionu goldů. Upgradeu to vlastně jenom z goldu, ono to jinak nejde. A potom tady máme 70 zdí na levelu 9, což je 70 milionů elixíru, protože za goldy ne... Já vám to řeknu, já za goldy upgradeu zdi na 8 a za elíky zdi na 9, takže to máte už 70 milionů elixíru čistě jenom za tyhle zdi. Potom tady máme teda už jenom 60,59 vlastně zbývajících zdí na 7. Já doufám, že v nějaký normální době dám všechny na tu 8. Chtěl bych je dát všechny na 9 a potom už bychom se možná tak jakože okrajově mohli podívat na temnou 10. Takže ale nebudu předpovídat, uvidíme, co se ještě bude dít. No a potom je tady další opravdu hodně, pro mě hodně zásadní věc. Vím, že je to teda ostuda, protože vy, jsem si jistý, že velká většina z vás měla Kinga na 10 už na Town Hall 8. Já ho teda mám až teďka, mám pocit, že nějaký necelý týden ho mám. Ale upgrade, měl jsem vlastně Kinga 9, toho jsem dal na 10, to stalo 40 000 Dark Elíků. Potom jsem měl Queenku na levelu 7, tu jsem dal na 8, to bylo dalších 40 000, to máme 80 000 a potom mám nějakých teďka 20 000, takže to máte... Řekněme zhruba od minulý epizody, tady máme plus asi 100 000 Dark Elíku, to je taky opravdu úplně šílený číslo, jelikož jsem Clashku začal hrát teďka nějak tak jakože aktivně, takže si myslím, že tohle je opravdu masakr, to co tady teďka dělám. Masakr to teda až tak úplně není, protože jsem tam 9 a nemám ani Queenku na 10, což je opravdu velká ostuda, ale všechny hrdiny chci dát alespoň na 20, pokud bych měl jít na tam 10, takže tam 10 čekejte tak za rok, čus. Tak, aby jsme ještě tady ten díl tak jakože trošku zpestřili, tak jsem si pro vás připravil za moje džeby. Takový opravdu hodně speciální tak teďka jsem dotrénoval full minion. Myslím si, že tady ten etek může být zajímavý. Máme tady teda jenom Queenku, King nám spí, oživovat ho opravdu nebudeme, za stolik džembu nemám, abych si s nima takhle plácal. Takže doufám, že jdeme nějakou příznivou dědinku, bejsku, viličku. Nejdůležitější je, aby v blízkosti nebyl sweeper, ten je tady, ten je nádherně otočený. Lidičky, víte co? Trošku to potrolíme. Vezmeme tady opravdu celkem slaboučkou tohle 9, dokážu říct, že i snad čerstvou.
Ale jelikož je to takovýhle attack s minionama 5, tak si myslím, že to vůbec nevadí. A jsem teda zvědavý, chci dát alespoň těch 50%. Opravdu jsem zvědavý, kolik procent můžeme s takhle bláznivou armádou tomuhle týpkovi dát. Já si myslím, že s pomocí kvínky by to neměl být zas takový problém, protože jak vidíte, tak ty minioni celkem jedou. Ani jsem neskontroloval, jestli má týpek něco v klankáslu. Stejně kdyby měl, tak tady mám pojzdny. No, kdyby to měl vyzáhle, tak je po všem teda, jo. Ale na těch 50% bych řekl, že to snad i vypadá. Pokud by se mi... Použijeme možná ten poslední jump, který mi zbyl od toho attacku, který doporučil Petráček. Takže bych tam mohl hodit jump a mohli bychom se dokonce pokusit o townhall. A nebo neriskovat a půjdeme tady spodem, protože... Já to riskovat nebudu, tady je opravdu strašně moc defenzí a king. Na kinga by se kvínka chytla a to by mohl být opravdu náš konec. Takže půjdeme, tady má strašně moc opuštěných budov, takže si dáme 50% takhle, protože za nějakých 40%, co bych dal, kdybych nešel asi tady spodem, bych se opravdu hodně styděl. Takže si tady ještě půjdeme trošku spodem. Kvínka trošku mění směr, já jsem původně myslel, že tady zničí dvě budovy a vrhne se tady na army campy, ale ona se tady vrhla na RDFku, s tím jsem opravdu nepočítal. Já jsem myslel, že tady půjde po těch malinkých baraksech, nebo co to je baraksech, chtěl jsem říct. Tak to je asi náš konec, dámy a páni, protože kvínka se tady chytla na gold storage a než jí zničí, tak použijeme teda abilitku s tím, že tohle je náš konec, dámy a páni, to by nestačilo, takže opravdu je tady aspoň teda, můžete se potěšit, udělal jsem tady aspoň jeden velký fail v tomhle vrejku. No a dostali jsme se teda až na konec tohle let's playe, já doufám, že se vám tady ten let's play líbil, pokud ano, tak ho nezapomeňte ohodnotit lajkem. Já se na vás teda těším zase u další videa, mějte se krásně a čus. Yeah.